Ha. Ha. Co to tam ten táta má? Ham. Mě to čte, Jonáše. Ham. To se točí sebe, táta. Táta točí sebe, to je ale narcis. Narcis je to. No. Předávají první kluníčku, no. Pa, Jonáš, jak jsi tam taky přisral k tomu. Hamy. Tak to už stačí, ne? Hamy. Kuť.